Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se v dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme zase fashion show. A máme to taky bez webky. dneska jsem na to neměla náladu si dát webku, dneska ani není moc hezký počasí, takže to máme bez webky a máme fashion show. A uvidíme, co budeme mít jakoby za nápady ohledně dneška. Proč já vždycky jsem takový sumo? Nevím, jak já to říkám. Klasy. OK. Absolutně nevím teda, co si mám zase opět představit. Jinak fashion show se vám velmi líbí, což jsme rádi. A vůbec nevím, co si dám. Jo, já jsem si vlastně chtěla minule někdy pořídit vlastně ty hezčí vlasy. Do toho zatím nepůjdem. Já už jsem si je udělal. Já vím, koupil. Že jsi si už minule udělal, já ještě ne teda. A ještě chvilku, možná příště, možná já vždycky na to zapomenu a takhle během videa se mi to už nechce dělat. Co si budem, sem trošku líná. Ano. Jako vždy. Ano. Já se spíš budu snažit jako udělat spíš jako do ne klučičího stylu, samozřejmě myslím si, že tohle můžou nosit i dívky. Že jo? Teda trošku jiný ksicht, ta vlasy by to možná chtělo. Určitě. Takže jdem něco vymyslet. Když tohle ta zelená je hodně. Stačí nám bát, co tam budeš mít na sobě. Když říkáš, že to můžou mít i dívky. No, tak normální mikina s kalhotama. Dík, máš oblek klasy, jakože... Jako oblek a takhle. No, teď počkej. No, teďka jsem si zničila úplně všechno. Vždyť to jsem chtěla si vzít oblek. No, jen aby. Počkej. Já budu tohle a ještě nějaký ty kalhoty, ty černý, co jsme měli minule. Nebo ne, tyhle ty beru. Já vůbec nevím, jaký mám dát vlasy, ale tak... Ne, já budu holka. Já bych si dala klidně ten oblek, ale ne každému se to zrovna líbí, protože vím, že Venda by mi strhl body. Jo. Takže budu muset něco vybrat, což absolutně nevím co. Budu vlastně něco. Skoro nahatá, když se tak vezmu. Ne, vezmu si tohle. Ne, tohle si taky nevezmu. To je... Vendo, za co mi nestrhneš body? Nevím, řekl bych nejradši, že za všechno, ale... Protože vím, že Venda má prostě takový zvláštní... Jsem kritický hrozně. Jo, teďka mám strašně moc věcí na sobě, takže sakra. Tak já si beru tohle, ale zničím si... Tohle si vezmu a nejradši bych dala pryč tohleto. Ale já jsem asi ready. Ty vogo, a vůbec. Jo, vlastně ksicht, pardon. Jo, ono to má ještě, jo, obličej ještě taky nemám, ale já nemám ani jakoby vršek, který by se mi jako k tomu líbil. Ale koukám, že ve VIPčku jsou i jiný obličeje, tak přemýšlím nad tím VIPčkem, že možná ho někdy koupím už. Jo. Přece jenom už jsme to natáčeli kolikrát teďko, takže možná ho asi koupím. Víš, co mě vadí strašně, že tady je jakoby hodně věcí udělaných. Jo, tohle by šlo. Jakoby, že to máš do toho pasu, ale zároveň ten pas nemáš jakoby zakrytej. Jasný, jo. Že tam je prostě nějaký ten prostor, který prostě se mi tam nelíbí. Který by tam nemusel být, nebo by mohl být zakrytej takhle. Mohl Chápu. By být zakrytej, vezmem teda nějaký něco. Ne, tohle je divný. Já prostě nevím, jaký obličej. Obličej, a co je taky důležitý... U mě vlasy. No Maki, máš už jen 60 sekund, pozor. Já už běžím pro vlasy, ty jsou celkem důležitý, co si budem. Už se pro ně řídím, samozřejmě bychom museli mít nějaký hezký načesaný nahoru, nebo samozřejmě rozpuštěný úplně, jen tak, ne, to se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí. Já nevím ten obličej. Tohle může být. Budu spíš takový, jak kdybych měla mop na hlavě, ale to nevadí. Budu mít mop na hlavě a budu černá, černovlasá, růžovovlasá, modrovlasá, co se k tomu hodí? Vůbec si nedokážu říct. Asi ty černý, trošku vypadám jak emo. Což
Jako asi bych neměla vypadat, vezmeme si tady i kabelčičku, ano. Samozřejmě nesmím zapomenout na nějaký zvířátko, vezmeme si nějakýho pejska, ne, vezmeme si samozřejmě klasiku. Ne, tenhle ten pejsek se ke mně doprčit, už mám hodně věcí na sobě. 9 sekund. V pohodě, mám to. Mám hodně věcí na sobě, takže nemůžu mít psa. Nevadí, ale řekla bych, že asi good. Já jako, asi taky good, já nevím. Vypadá to jako jde to, bych řekla. Jako ten obličej prostě už nevylepším. Já prostě jsem nevěděl, Máme tady jako space, jo, lidi. Takže ve vesmíru. Krásné, krásné, Jupiter. Co mi k tomu řekneš, Fendo? Ani to špatný. Dám 2. Já dala 1. Já dal 2 kvůli tomu, že se mi to celkem líbilo, ale nebylo to k tématu. No to je jako uniforma do školy, to fakt jako sorry, 1. Jako... Ty vlasy jsou dobrý, takový jako jo. Menší, větší mozek. Jako mi přijde ale... jako anime postavička. Jo! Chtěla jsem to taky říct, ale pak jsem řekla, ne. To se mi moc nelíbí. No. Ta síťovina, ty vlasy že? Jsou dobrý, ta síťovina ne, no. To je taková, no. Teďka no. Jsme hodně, bych řekla, jako hodně, hodně přísný. Ty brýle jsou hrozný. Jo. Jsme hodně přísný, aspoň jednou bychom mohli být přísný. Samozřejmě budeme přísný i na Vendu a zároveň Venda na mě. Ano, tohle je fakt taky divný, sorry. Omlouvám se. A má to blbou, nebo má to dobrou postavu, má to blbou postavu, ne? Blbou. Blbou, že jo. Nevadí. Minule, co jsme tady teďka čekali, tak byli... Já jsem nevěděl v obličeji prostě. Ten obličej je fakt hroznej. Dávám ti 4, strávám ti hvězdičku za obličej. Dobře, fakt jako ten obličej byl divnej. Počkej, co to máš za vlasy? Takový afro. Jsou fakt divný, sorry, 4 kvůli těm vlasům. Bylo takový, představte si lidi, kdo viděl v Simpsonovech, když... To je celkem... 2. Jestli jste viděli starý díly s tím... levákem Bobem, tak on tam jednou má, že ten mop na té hlavě, jak zpívá tomu Bartovi. Tak přesně takhle jsem si teďka já to připadala. Tohle je divný, jo. Až zároveň děsivý. Takže až to moc. Taky není dobrý, to taky není dobrý. Ok, řekla bych, že asi na tom budeme být. Jak jako můžeš být jako první? Da. To není fér. Jak ne, není fér? Je to fér. Přesně, je to, dobrý. To nejlepší, co může být. Samozřejmě, kolikže bodů jsme měli? Kolik bodů nebo co? No, kolik jsme dostali bodů. To se neukáže. To je blbý. Kolik hvězdiček bych chtěla vidět hvězdičky. Škoda, nevadí. My si počkáme na další. Počkej, tady máš vlastně statistiky. Tady. Ne, to jsou statistiky, jako jak dlouho si hrála, kolik si měla no, prvních vidíš, míst. Zdečný. My si počkáme těch 30 sekund na novou hru. Máme tady teda další hru a okej. Jdu si změnit postavu a vezmu si výjimečně chlapa. Okej, máme prý zimu teda, jo. No. Tak to bude vtipný. Budu teďka jako chlap, to mi moc asi tak nepůjde. Samozřejmě zavítáme i do klučičích věcí, zkusíme tam najít nějakou bundu nebo něco takového, věděla bych to asi na tohleto, budu takový jako hodně namachrovaný chlap. Taková gangsta budeš. No, takový jakože, nebo tato, že bych byla celá v modrém, to taky nevypadá špatně. A něco, dáme třeba tohleto. To vypadá trošku zimně, jo. Nebudu říkat, že to je úplně jako echt zimní kolekce. Ale asi nic víc, jako bych asi nevymyslela. Tady bychom zimní se mohli, kolekce. Tady bychom se, jasný, tady asi nic nenajdeme. Samozřejmě si můžeme tady změnit i barvu kůže, což se mi moc nechce. Tady vezmeme i takhle, vidíte. Jo, to sedí. Teďka samozřejmě obličej. Tady máme obličej jenom u těch ženských, viď? Že jakoby tady nic jiného pro... No, plus minus, vlastně jo. Vlastně u těch kluků moc nejsou obličeje, který by k tomu jako seděli. Nebo neumím si to představit. Samozřejmě, co mi nesmí chybět, tak jsou buď vlasy nebo čepice, ale chtěla bych asi oboje. Možná fakt v tom VIPčku bude víc věcí, no. A jo, teďka si dám obarvit vlasy a zkusíme se ještě podívat teda nějakou tu čepku. Ne, to je moc tma. Já jsem teda skoro žádnou nenašel. Jako čepici? Hmm.
Ne, jo, tady jsou kabelky. On nic dobrýho, no. Nějaký různý to, tady to nechcem. Aha, mimino se tady můžem vzít, tak to taky nebudem brát. O, oh, tohle to možná vezmu. Ne, to nevezmu, to je skateboard. Já jsem fakt nic dobrýho nenašel. Skateboard to nevezmem. Je to tady hodně je opět špatný. Šála, což jakoby já už šálu mám. Takže to nic, ale ta čepice ta by se celkem jako hodila. A upřímně, asi teďka tam nejdou žádný písničky. Nebo aspoň neslyším. Aha, já písničku mám. Já ne. Já třeba vůbec. A to mám zaplý písničky, jo. Ne, fakt normálně mám je zaplý. Tady jsou dost divný. Ale tohle by... Ne, to se to se k tomu nehodí. Ty má jsem našel asi obličej konečně. A nechci to ničit skrz to, že abych si nezničila to svoje, ten zbytek, chápeme se. Věřím tomu, že to úplně tomu rozumíte, protože bych to nechtěla dělat znova a hledat ty věci, to bych taky nenašla. Yeah. Takže asi čepici jakoby nemám a mohla bych si vzít žebrutín. Je divný, jak mám takovou tu figuru, jak máte, když ten váš týpek jako stojí, tak stojí jako holka. Až tak? No jo. Ne, budu normálně klasický dospělej týpek. Samozřejmě bohužel žádná čapka na hlavu prostě nebude. Zvířátko si určitě brát taky nebudu. To by asi vypadalo divně, divně. Takže já jsem to asi takhle spokojená. Že lepší spokojená? To, no, lepší to asi nebude. Ještě bych mohla něco třeba na pusu, jakoby když, jakoby třeba jsem... Tady, dík tady čapka je, já už ji našel. Já ne, nějaká, která by se mi fakt jako líbila. Jako, já jsem asi našel, asi jestli nechám, ji o něj říkat nebudu. Ne, jo, já jsem tady nebyla tady u kluku. Tady s kachničkou. Nebo okay. Tamhle tu, ne, to by se... No, vždyť jo, ne, já už mám hodně věcí na sobě. Ale to se u mě hodí celkem, ne? Jo. Já bych si to taky dala, ale já nechci si zrušit ty brejle, protože nechci si ještě zrušit jiný věci svého těla. Chápu. Takže si to nechám takhle. Ok, lidi, myslím si, že takhle je to dostačující. Lepší už to nebude, horší by to mohlo být, takže už to kazit nebudem. A uvidíme teda na zbylý lidi. Vidím to tak, že tady jako někteří mají, viděl jsem tady, jsme běžel týpek, tohle je taky dobrá holka, ale někteří tady chodili, že absolutně nemají asi páru zase ohledně toho, co mají dělat. To teda, vůbec jako nevědějí, co mají mít na sobě. No, což většinou, jak si pamatujete, vždycky to tak bylo, většinou jsme tam měli spíš ty princezny, protože to většinou spíš hrajou holky než kluci, bohužel. Máme to ve škole, což je fajn. Mezitím já... Ty princeznu nemáš. Ale tahleta se mi fakt hodně líbí. Oh. Tahleta se mi fakt hodně líbí, takže dávám 5. Jo. Až teďka mám hudbu. Divný. Divný. Tohle je taky dobrý. V zimě člověk chce spát, že známe to všichni. Má hezky takový ten svetr. Se mi taky líbí. Tady budu asi nějaká štědrá na některý lidi. Se divím. Neboj, na tebe budu tak ještě drát, ty jsi tak zimní kolekce. Ty jo, modelka zimní kolekce 2021. Teda možná si už tu kolekci propásla, ale to nevadí. Ty seš blbá. Jo, já jsem výjimečně chlapec. No ten kluk, teda právě jako je nic moc, to co máš přes ty oči, prosím no, tě. No to bych dala pryč, ale já jsem nevěděla, jak to dát pryč. Ježišmarja. Dobře, klasika, že jo, ve Fashion Famous tohle špatný. Tak tam to máte, že jo, vybraný a můžete si to vymazat, ty různé části, jako co máte na sobě, což tady máte 3 kolonky a vlasy. Ale tady to taky jde. No jasný, ale já se vždycky bojím, že kliknu na něco a jakoby zruším něco jiného. Tady škoda, že nemá obličej a že je celý černý. On ti napodoboval. Taky bych řekla, dávám 3. Měla jsem to hezčí. Dobře. Tady máme očividně nějakýho krále, který nemá absolutně kalhoty. A vůbec nemá páru, evidentně. Takže dávám 1. Samozřejmě hezky se mu to ladí do zlata s černým, to je jako dobrý, ale zbytek nic moc. Tady myslím, že dívka by asi umrzla, teda pokud by třeba nepocházela, nevím, z Antarktidy. Ne, to je ano. Což asi ne. Takže to bohužel taky vyhořela. Ze Sibiře. Jo, přesně tak, tyva, nějakej... Je, jsem tam! Já ne!
seš na třetím, čekala bych, že budeš teda lepší. Hezky jsem hačal. Nevadí, samozřejmě, já se taky kouknu na kolikátým jsem byla. Já jsem byla čtvrtá. Oh. To jde. Nice. To si myslím, že ještě jde. Možná to vidím, že jsme si dali ještě jednu hru, takže si počkáme těch 40 sekund. O, dobře, máme tady teda tři do třetíce a máme tady prom. Jo, budeme promovat. Asi se bude hodně hodit dívka, bych řekla. Samozřejmě bylo by asi, je to není dívka, samozřejmě by bylo dobrý třeba nějaký šaty nebo takhle, ale tady jsou jenom takhle jakoby ty sukně, takže si spíš nejdřív vybereme nějaký ten účes, který bude tadle. Takové jakože opět mop. Tomhle tomu účesu budeme říkat, že to je mop. A budu mít fialový vlasy. Dobře. Budu mít fialový vlasy. Jdem si vybrat nějakou teda tu sukni. To je třeba škoda, že tady toho není víc. Ohledně sukní, šatů a tak. To teda. To bychom si mohli dát tohle. Ne, tohle ne. Aha, opět zase nevím, jak mám zničit to tělo. Jo, takhle. Takhle to vypadá hodně dobře. Už to našla? Dobrý, já jsem si něco oblíkla. A samozřejmě asi by šla spíš do týhletý modrý. Je samozřejmě škoda, že se to trošku nezničí. Jo, já mám tady sukni, dobrý. Tak to jdu dělat ještě jednou. Ne, když tahle je možná dobrý. Se ti přiznám, že já vůbec nevím, co na sebe. Jo, to já taky ne. Vypadá to jako, že bych takhle mohla promovat. Asi ne v Česku, na to by se mě asi na mě koukali hodně divně ty lidi. Ale necháme to. Teďka asi důležitý, jo. Já se zmenším a důležitý je asi obličej. Teďka jsem hezká, tady je divný, jak ta holka jde a jak jí vykukou ty kolínka. To je takový divný. Kolínka. Kolínka a rajská. Jdu si vzít, teda asi vidím to, zkusíme tenhle obličej. Ne, ten je divný. Tenhle ten je hezký s těma zelenýma očima. Když já tady viděl nějakou holku, která je oblečená, jak, no, ty víš, co mám na mysli. Štěkna. Jo. Jo, vidím to tak, že asi lepší tady asi nenajdeme. Samozřejmě brýle by byly taky dobrý nebo tak, ale věřím tomu, že bych to zase pokazila. Zkusila bych samozřejmě nějakou kabelku a nějaký partikly by byly dobrý. Partikly? Partikly. Ty si myslíš, že za peníze? Ne. Do prčic fakt, že jo. Dobře, tak si tady dáme tulipán. Spíš by to měli mít teda kluci, ale to nevadí, máme tulipán. To je dobrý začátek a zbytek si určitě nedám, protože to všechno vypadá divně. Žádnýho mazlička si taky nevezmu, protože to vypadá taky divně. A určitě by asi lidi neměli na svý party nějaký zvířata. Na maturáku myslíš? No jasný, pardon. Tak potom, po maturitáku. A nějaký divný věci na hlavě asi bych taky nebrala, možná dobře, opět mám hodně věcí na sobě. To mě tady štve, asi bych to nechala takhle. Je to takový chudý, asi tohle bych si v životě nevzala, ale když se podíváme jako do té Ameriky a tak tam nosejí dost divný šaty, co si budem. Jo. Že většinou u nás to je fakt jaký o té princezně a tak. A oni tam mají prostě, já nevím, šaty, jak kdyby šli, nevím. Kam? Prostě není to takový jako u nás, no. Takže tak, asi bych to nechala takhle. Spíš si počkám těch 40 sekund, že Benda si asi už taky nic nevymyslí. Já koukám na barvu jenom vlasů. No. Okay. No já to myslím, že asi dneska nevyhraju. Já si to pro taky ne. Protože, ježiš, co to je? Jako třeštičky dobrý. Ale kdyby tam byla ta sukně, tak vypadá to možná líp. To teda. Takže nevadí. Jo, tak tohle vůbec. Tak jednička jenom. Tohle vůbec, jako to není vůbec panda. Jako hezký to je, ale ne zrovna na prom. Nevadím. Ha, teď já. Teďka jdeš ty. Mám šatičky prostě. To jde. Jo, to je dobrý, to se mi líbí teda krom těch růžových očí.
A že nemáš nic na zádech. Tak pohodě. Prostě šaty, já taky jsou, nic moc nenašla. Šaty, které jsou zezadu jako vyvolný, že jo? No jasný, já jsem taky nic moc nenašla. Takže tak, teda jak tak koukám, tak chodím bosa. Jsem ano. Bosochodka. Co? Jo, ha, holka si bere na svůj maturiťák lamu. Ja, Rozi, to se ti moc nepovedlo zrovna. Nevadí, je vidět, že by si asi tancovala, ale bohužel. No tak tady co jsme tohle? Asi z jiné dimenze, z jiného světa. Maturiťák v jiné dimenzi. V jiné dimenzi, no. Asi tam by to prošlo, tady bohužel ne. A tady máme asi naháče. Mně přijde, že je kluk jde na pláž, takže opravdu jak je to tady, no. A tohle by jako svým způsobem ne. Šlo. Máky na ples v tomhle, dík to je taky jak na pláž. Teď neříkám, že to je na ten, ale ty vlasy by šly i ta kabelka, no, ale dobře, ten zbytek no. Už ne. Kdyby tam dala tu sukni, už to vypadá samozřejmě jinak. Vážně vyhrála panda? A jsem tam já zas. Já taky. Ale vážně vyhrála panda? To není fér. Je to divný. Asi její kamarádky tam to. Asi možná jo. Dávali. To tady ukončíme, doufám, že se vám to líbilo. Dneska to bylo taky nic moc, jako i jak ty, co si máme vlastně vzít a zároveň i ty lidi, takový třeba příště to bude lepší. My se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.